K-Sporting představuje výbornou dámskou běžeckou obuv Adidas Cosmic druhé generace. Bota je vyrobena z lehkého a velmi příjemného měkkého svršku bez dalšího zpevňujícího skeletu. Skvělé tlumení dopadu zajišťuje kombinace odlehčené pěny Adidas Cloud Foam a vyjímatelné antibakteriální stélky Ortholite. O výbornou fixaci klenby nohy se postará speciální vnější termoplastický patní kalíšek a měkká anatomicky tvarovaná opora achilovky. Podrážku tvoří velmi odolná pryš Adidas Adiver v klasickém silničním vzorku. Adidas Cosmic 2 jsou výbornou volbou pro všechny běžkyně s neutrálním dopadem, které preferují volnost a pohodlí bez kompromisů.